Takže já bych se vás zeptal po třetí na tu samou otázku. Co říkáte tomu, že vedle vás kandidují osobnosti, které zpochybňují vědecké skutečnosti a říkají, že nám čipují mozek lidé jako Bill Gates? Zaprvé jsem ráda, že může u nás kandidovat kdokoliv, kdo splňuje zákonem dané podmínky. Jsem ráda, že může kandidovat na kandidátce Volného bloku paní Čelková, že není nějak. Nevadí vám to prostě? Absolutně mě to nevadí, ale dovolím si říct druhou věc. Vy mluvíte o zpochybňování vědy. Víte, právě proto, že působím v akademické sféře, právě protože jsem řadu článků oponovala, řadu recenzovala. Já si vědecké názory na piedestál absolutně nestavím. Protože já vím, jak mnohdy výsledky, to se teď netýká koronaviru, vím, jak vznikají, vím, kolikrát jsem v recenzích upozorňovala na, řekněme, velké diskrepance metody, kterou autor došel ke svému výsledku. Vím, že řada věcí, na kterých politika Německa, politika Evropské unie stála, vznikla na článku, který byl ze své podstaty absolutně špatně odhadnutý. Jinými slovy, nepovyšujme vědu a vědce nad takzvaně běžného člověka, protože zásadní je opravdu svoboda, odpovědnost, rozum, poctivost a schopnost uznat chybu. A já věřím tomu, paní Čelková stejně jako já je svobodná, ale zároveň nese odpovědnost za svoje kroky, za svoje činy. Problém je v tom, že i když ti lidé jsou svobodní, tak potom, i když se nakonec zjistí, že neměli pravdu, že tu chybu neuznají. No každopádně, vy jste nedávno... Jako Česká televize? Jako kdokoliv.